Malešická továrna. Zastávka na Znany. Příští zastávka depo Hostivař. Příští zastávka je na Znany. Přestup na metro. Zastávka na Znany. Příští zastávka Nové Strašnice. Nové Strašnice. Příští zastávka Limusta. Limusta. Příští zastávka Zborov, Strašnické divadlo. Zastávka Vinohradské hřbitovy. Vinohradské hřbitovy. Příští zastávka Želivského. Želivského. Přestup na metro. Příští zastávka Želivského.